Okay. Hey, počkej. We have to go through town and across the bridge to get to Bleak Falls Barrow. Okay. You can see it from here, though. The mountain just over the buildings. Mm-hmm. Those thieves must be mad hiding out there. Mm-hmm. Those old crypts are filled with nothing but traps, trolls, and who knows what else. Takovýhle troly, myslíš? I wonder why they only stole Lucan's golden claw. I mean, we have plenty of things in the shop that are worth just as much coin. Lucan found the claw about a year after he opened the store. Je to zlato. He never quite explained where he got it. It's a tricky one. Ty to moc nechápeš, co? To zlatý dráb. Podle mě drčím kam... No tak jdem. Nezdržovat. Pohni! Ne. Počka, ty se mnou nepůjdeš? I guess I should get back to my brother. He'll throw a fit if I take too long. Such a child. Okay. Tak zatím uvidíme se. Aspoň doufám. Je mapa. Ano. Dobře. Půjdeme tudy. Půjdeme pro ten zlatý dráb. Oh. No, začal pršet, mě zvrazivý. No a ještě tyhle do toho. Sral čekat. OK. Zrovna takovýhle počasí. Připravte si velkou dávku oleje tam dole. Budu potřebovat pořádně promazat po tomhle výletu. To bude štreka. Taká si polorozpadlá věž, to by mohlo být ono. Pšt. A já kašlu na to. By mohlo být ono. Říkám mohlo, takže to asi ono nebude, ale... Někdo tu je. Půjdu říct ahoj. Nazdar. Okay. Nevypadá přátelsky. OK. Sorry, dámy, ale... Tady jsem Dragonborn, nem já. To máš! Asi jsem jí mohl nechat jít, ale... Okej... Jo? Nepotřebuju. Máš moc dobře vypadající bikiny tady na severu. Takže ještě víš, musíme jít. OK. Potichu. Tam něco je. Něco bude. Potichu. Truhla. Ocelový. No nic moc. Čekával se něco lepšího. Tak už asi žádná moc sranda nebude. Sud, rajče.
Je prostě ta Elder Scrollská kleptomanie. Brát všechno, co vám přijde pod kurzor. Tady už nic nebude. Omlouvám se, dámy, planej popel. Tak asi musím jít ještě výš, no. Brrrr. Nemůžu si zavolat pluh? Asi ne. Oh. OK. Uložíme. Ledová krása. Tady něco je. Tady něco je. Tady něco nebo někdo je a mně se to nelíbí. A je jich tu víc. A mně se toto nelíbí. Jsou tři. Ale co to je, to nevím. Tři draci? Ne. Jenom tři. Banditi! Co se chytili do sítí? Mého úžasného plánu. Sorry, to jsem asi už nemusel. To bylo... Au. Nemůžu k tomu říct nic jiného než au. Tak jo, co je v tu uvnitř? Co pak je uvnitř? Teda pokud je něco uvnitř. Jo, vypadá to, mohlo by být něco uvnitř. OK. Ha. No jo, vlastně já jsem dostal další level. Se podíváme. Vypadá to tady až moc klidně. Dva úroveň. Jo, tohle. Vyberte si vlastnost, kterou chcete zlepšit. Výdrž. Spíš zdraví. OK, ničení. Kapsářství ne, lehká zbroj ne, jednoruční ne, těžká zbroj, to máme docela dost. Kovářství, na to se podíváme ještě, ne? Obnovaš. Zatím asi ještě ne. Ničení. Ale jo. Nemůžu použít. Co dál? Ne. Si potřebuju další body. Nebo jak to funguje. OK. Nemůžu. Teda. Ne, nemůžu. Polovinu máme. Money, to se hodí. Je tu dost mrtvých lidí, to se mi nelíbí. To je ta ženská? Tak asi už ne. Tady někdo, tady větříček. Větříček, který má v sobě blesky. Trefa. Za to, hodí se.
Mhm. Yep. No, tak asi nemusím protrhávat. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí, to jsou kopky, to je zase. Se mi nelíbí. Tu spousta uhynulých zvířat, nevypadá to, že... Co je kolčavák? Pokud víte, zanechte do koment. Potion? Oh. Bandita. Ale sejň mojí sekerou. Musím si vzít nějakou lepší zbraň, určitě nějakou mám. Pustil docela hezky vyblížející meč. Vypadá to, že funguje stejně jako ten můj. Ta moje sekera má stejný damage. No, lut. OK, zbraně. Ocelový palcát lepší. OK, tak se podíváme. Jo, to vypadá celkem dobře. Vypadá trošku podobně jako mám palcát v Overlordovi. Teda měl jsem, většinou používám tu sekeru. Použít sloup? Jak použít sloup? K čemu? Ten to možná věděl, já ne? Počkat. Použít sloup, hat. Tam dole je taky hat. A delfín, nebo něco v tom smyslu. OK. Na tohle mě nechytáte. Jakmile stisknu tu páku, tak vybuchne několik TNTček. Nebo si to pletou s Minecraftem? Teď nevím. OK. Nic se nestalo. Což je o hodně horší, než kdyby se něco stalo, pač. To znamená, že se něco stane a něco o hodně horšího. A teď někdo sem jde a já se bojím. Krysy. Ne, to jsou ty kolčaváci. Co je kolčavák? Neznám tě, tak zhebni. Nechci padat do schodiště. Tak to je asi tak jsem právě asi vybil ohrožený druh. No nic. Hej, kámen duší. Nevím, co to je, ale zní to dobře. OK. Číst zloděj. Sepsal Reven. Obrátit stránku. Přečtu si to později. A pak prodám samozřejmě. OK, jdeme dolů. Kolčaváků se radši nebudu dotýkat. Jo, tudy. Jo, to jsem já, Bjorn. Dejte mi pintu piva. Byl tu nějaký trapák, ale vysídil jsem ho. Oh,
No, zhebni ty hnusnej... OK. Inventář. Tak to tady. Tady. Oh. Aha, dobrý. Dobrý. No tak to půjde. No jo, přestaň řvát. A by the way, všimli jste si, kolik mám zlata? To nevěstí nic dobrýho. No já tě vidím. Pojď se, kam jdeš? Pojď sem ty, nusáku. Momentálně... Okej. Podíváme se do hvězd. Teď bych... Výdrž. Ale teď si asi jednoruční boj, tady. Ano, to hodí se. Wow. Ty vrť. Oh, hele. Jupi. A elf je okraden. Odhal tajemství mohyly temných vod. Ne, proč? Skyrime, myslel jsem si, že seš rozumnej a že mě znáš. Že víš, že nesnáším zombíky, ať si je pojmenuješ jakkoliv. Drauzio. Sebni. No tak, Skyrime, tohle mi nemůžeš dělat. Začínal jsem tě mít rád. Ne. Okej, tohle vypadá jako... To byl krásný pokus o to mě zabít, ale... To se nestane. Okej. Vám to nestačilo. Asi ne. Tu máš! Shebni mým... Palcátem, kde jsi? Tady. Málo. OK. Dramatická hudba. Inventář. Tady. Je úžasný, jak uprostřed boje si to stopnu. Abych si vybral inventář. Vypadá, že to nejde nějak hotbar. Určitě jde, ale nevím jak. Pokud víte, tak dejte do komentáře. Fuj. Oh. Tady byl nějaký? Starobylá norská. Tohle vypadá líp. Mám radši sekery prostě. Co to bylo? Ale ne, to je jedna z těch Indiana Jones věcí. Hodně těsný. Reflektor? Ne, to není reflektor. Sakra, já to rozbil.
asi to jsem neměl. Ach jo. Ta moje zvědavost už mě jen... Hele. Aha, vypínač. Hodí se. OK. Ale no tak. To byla krytka, starouši. To byla krytka.